Ahoj, lásko. Asi je docela divný, proč dělám tohle video. Proč ho nahrávám. Ale lásko, je to důkaz toho, jak moc od tebe stojím. Jak moc bych se, lásko, trápil, kdybych tě neměl. Štvalo by mě to. Hodně. Nedokázal bych už dál žít, lásko, kdybych tě ztratil. Vím, lásko, co myslíš, že kdyby jsme se znali dříve. Ano, lásko, kdyby jsme se znali dříve. Že za to může, lásko, tvůj brácha, to je pravda. Ale náš osud byl, aby jsme se sešli a nalezli jsme se. Lásko, hodně vytáčí až tvé jediná věc. A to je to, že lásko nikdo nedokáže pochopit, že se má. Nedokážu už ani přečít, že bych tě, lásko, nikdy ztratil. Ale štve mě to. Protože nemůžu žít bez tebe, nechci žít bez tebe. Vím, lásko, že se těšíš, až přijedu v úterý. Vím. Já se taky těším. A hodně příliš. Říkala si i taky, že nevíš, jestli mě uděláš. Ale, lásko, ještě ani nevíš, jaký ho mám. To, lásko, ještě nevíš. To ještě nevíš, lásko. Nevím, jestli tě tímhle zklamu. A potom si říkala ještě jednu věc, že nevíš, jestli ti já neudělám dole, tak jako ty mě. Udělám, proč bych to neudělal, lásko? Já prostě nechci slyšet nikdy žádný pochyb. Ten pochyb je takovej zvláštní a otravný, já nevím. Docela divný, lásko. Prostě jako kdyby jsme si navzájem nedokázali věřit, lásko, ale já vím, že ty mi věříš. Lásko, a já věřím tobě. Každou noc, když si lehnu do mý postele, například třeba, když si do ní lehnu, tak a ti, lásko, ukážu. Takže, lásko, to je moje postel. Docela divná, zvláštní. Ten pokoj nemám moc vybavený tady, ale mám jenom tady výhled. Zatahovačky tu mám. Že tu dlouho nebydlíme, ne, lásko, to ještě, když jsme se poznali, tak se nastěhoval. A to jsou ty věžáky přímo tam, kde je úřad práce a který dům je to teda nejhorší, bych to řekl. V tomhle případě plazmovou televizi bohužel nemám, to je mimo můj dosah. Mám PlayStation 3, video, na který třeba něco si pouštím, činou nahrávky. Ty reprobed nemám spojený s tou televizí, takže díky tomu nikdy se nepotřeba plazmovou televizi. Takže, lásko, já nemám instantní dobrý život. Taky, lásko, nejsem moc bohatý. Nejsem. Ale, lásko, co já ti můžu dát?
i moje srdce a láska, kterou ti můžu dát. Takže lásko, už se viděla můj postel, už se viděla to, jak spím a kde spím, v jaký postele. Dokonce se viděla mou televizi, pokoj, který stojí za houby. Ale lásko, co z těch věcí, lásko, všeho, co mám, ti můžu dát, je láska. A krásné děti. Stejně krásný, jako seš ty, lásko. Ne jako jsem já, ale lásko, ty jsi krásná a chytrá. Já ti rozumím. Ale jestli tě naštve věc, co se týče mého penisu třeba, například. Tak lásko, nevím, co mi na to odpovíš, nebo co mi na to řekneš. Když se ti prostě nebude zdát, jaký má být. Nevím, lásko, co mi řekneš. Ale já tě, lásko, hrozně moc miluji. A nezáleží mi na tom, co si každý říká, nebo co si myslí. Já si, lásko, o tobě myslím jen to nejlepší. A věřím. Jen tobě. A vždy budu, lásko, věřit jen tobě. Já tě, lásko, nepodvádím. Miluji jen tebe a chci jen tebe a mám jen tebe. Navždy. A lásko, nikdy se to nezmění. Nikdy. Nikdy se to nezmění. Protože nikdo a nic nás nerozdělí. Nikdy. Miluji tě celým svým srdcem. A vím, že ty mě taky, lásko. A kdyby jsme se znali už dříve, vím na 100%, že nikdy bych nemusel potkat tolik hnusných holek, že bych nemusel si vybírat ani říkat si, kde kdo jsem, ale řekl bych si, že už mám lásku a holku, se kterou budu celý život. A tu jsem našel. A to jsi ty, lásko. A za to jsem hrozně moc rád, že tě mám. Hodně moc rád. Moc tě miluji. Posílám ti. Lásko. Dolů i na tvé rty. Svůj cíl a zázemí, cestou přímou jít, schůzka náhodná, a je to silnější než já. teď už vím, že nestačí jen chtít. Hříšníci i andělé Obývají svět, jsme jen ty a já, a tak vážně se mi zdá, že dneska žádný anděl nepřilet, aniž nás svítání nás neminou. Jednou je najdem, náhodou nás
křídla rozpínat, když nejvíc chceš se rvát, překvapí tě náhlý pád. a já už vím, že nestačí mít rád. A jen na tom záleží, Musíme se dát cestou zdlouhavou, s vlastním nebem nad hlavou, a slunce tvé